100 na bench je největší milník. Největší, jakože 100 na bench je prostě 100 na bench. Zádech nahoře, jo? Zádech. Od té doby, co jsi narodil? Podobný tričko, jako mám já. Yes! Dobrý. Pokal. Tak, akorát nejvíc tricky part je to zamotat, ty vole. Je to zvířeno. To liška. Silnej. Držím palce, když to máš za sebou. Před chvílí jsem snídal McDonald's, teď se dá buchtičky se šodou. A využití těch zad. To kilo jako každý, ale to rád. Nedám ani tohle. Trošičku si tady ušel na sebe bič, že když těch 100 kilo nedám, tak jsem měl špatného trenéra. Tak jo, Čau, tady Dave, vítám vás u dalšího videa. Začínáme tím, že já nabíhám do gymu. Já jsem totiž byl u Kuby Angela ve videu a tam jsem nedal 100 kilo na bench. A vlastně tam proběhla i sázka, že když to dám, tak on půjde se mnou do skateparku a znova bude se mnou skateovat, a nebo že strávím celý den s ním a těch 100 kilo na bench už dám. Takže musím trénovat. V tom videu u mě už to prostě musí padnout. Takže jdeme cvičit. Já ti říkám, že ještě chrápe, vole, jukebox. Jdeme se v Romana, Maneného. Čau, kluci. Zdár. Hele, jakoby neřeknu vám nic, jo. Něco řeknu, jakoby myslím. A dopadlo to. Tak máme tady Tomáše z Ostrova. A Tomáš pracuje, že jo? Tomáš maká, my tě nebudeme rušit. Je. Doufám, že vyhrál. Tým Vemi. Jsme to zmínili ve videích, kámo, my tě mega fandíme. Vždycky, když vyhraješ nějaký souboj, tak úplně zveme doma, kámo. Já jsem teď viděl poprvý film Banger a teď tady stojí v Horné. A my tam na té scéně, jak tam prodávají všechno těm lidem. Ty jsi tam hrál? Jo. Přísaj. Jo, ten má tam. Viděl jsi na to teďko koukal? Viděl, já jsem viděl asi 14 dnů zpátky poprvé. No, koukáte na to v televizi nebo? No, koukáme na to každý den. Když vidíš toho člověka v televizi. Je to mega divný, tě tady teďko vidět. A říká mi, ty vole, já na tebe teď koukám a teď tě vidím. Tak. Hlavně jsi zase nabral, kámo, už zase máš. Jo, já vážím víc, než jsem vážil předtím. Já žeru strašně, jako extrém. Tak kámo, se nedivím. Jsi takový šťavnatý. No, jsem hodně šťavnatý. A kámo, a jde na tebe vidět, já si pamatuju, jak jsi jednou udělal ty půsty. My jsme se na tebe mega vzpomněli se slovy, že jsi byl tak jako vsteklej trošku. A úplně tam jde vidět, že jsi takový jako trošku vsteklej. 75 dní nejíš, jako tak jako. To je strašně. Jako fakt nejíš a máš fakt hlad a seš. A to já ještě, když si sebe vidím v televizi, já jsem na sebe mega hrdý, já si říkám, ty vole, ale jsem na sebe hrdý jako, za to, jako, jak se tam chovám. A ještě jsi měl tu jeden souboj, takovej ten, který byl tvůj kamarád. Matěj, no. Matěj, no, on byl předtím. Ty vole, to byl souboj, ty vole. A to já úplně kámu úplně řval, no, ty vole. A to tam říkali, ty vole, tam říkali, to je souboj titán, to je, no, to je finále, no, víš, no, a já úplně, jo, dík, ty jo, teď jsem vůbec nervózní. No, ale ty jsem zvědavý, tak držím palce, když to máš za sebou. Já jdu teď na kafe a čau. A na buchtičky se šodou. Jo, pořádně se najes, kámo. Před chvílí jsem snídal McDonald's, teď se dá buchtičky se šodou a potom se měl cvičit. Pište do komentářů tým Vemi, já doufám, že to prostě vyhrál. Říct nám to nemůže samozřejmě, ale já doufám, že to tak je. A my už jdeme cvičit teda. Jo, takhle. Aha. Čau. Já jsem ani nevěděl, že dneska bude vlog. Já jsem přišel úplně jak ze vlád. Tím líp, kámo. A jsi takový skrytej. Kámo přišel do šatny, k šultovku, kapuci, brýle. Kámo, jsi takový skrytej. Hele, já prostě, když jdu cvičit, já potřebuji svoji zónu. Odlučený airpody, šultovka, kapuce a musím, no, píče. Že pak, ale tady kecáš, vole, tohle. No, přesně děláš to, co teď. Jo, to vždycky, kámo, přijdu na začátku, obejdu to celý, všechny ho znám, popelím, pokecám a pak už si, vole. A konec tréninku a jdeš zpátky. A já to mám u skate úplně stejný, že jako já jdu do skateparku se sluchátkama rovnou a no, musím rovnou dojezdit. A protože když si pozdravíš všechny, to je v prdele, kámo, no, to úplně no, ztratíš ten vibe, že jo. Ztratíš, no. Pojedeme teda záda, já to jedu dvakrát do téhle party, jedna je víc silově zaměřená, druhá víc hypertrofně. Dneska víc hypertrofně, takže to bude lehčí. Okay. Nebo lehčí. Okay. Bude to třeba trošku víc potování. Začneme, tam je mraky lidí. No. Jako dneska je tady narváno v tom gymu, jakože brutálně. Chtěl jsem jít tamhle to, no, ale tak dáme tady strojky. Jebe, to jsem nečekal. Jak nečekal, vole? Že moc lidí nedělá to, že oni cvičejí záda. Já vždycky nejčastěji říkám, když nedokážu správně cvičit záda, jak si představí, že ruce jsou jenom háky. Takže vlastně tu práci musí provádět to zádo. To zádo. Ale ne, že hezky rozpojíš to lopatky, víš? To jdeš fakt do maximální extenze, kontrakce, pěkný. Tyhle, teď když to říká Lišák, tak se cítím hrdě, ty. Zdar si pačí. Ty krávo, hele. Nazdar, vole. Sám jukebox. Jukebox. Ty jsi největší jukebox na český scéně. Vždycky do něj hodíš 5 panáků a zahraje ti, co chceš. Kamo, to je strašný. Přátelé, jak víte, tak od novýho roku jsem nepil alkohol a akce, na který to poruším,
bude tady Maneného Zrče. Zrče festival tam jakoby, tam nemůžete být střízlivý, takže... Já se právě rozhodl, že do Zrče budu chlastat a na Zrče nebudu. No, to říkáš každý rok. Přesně naopak. Dobrý to je, kámo, easy, easy. Kontroluj to, co robu. Už vyhej, pomaličku. Ty chodíš svičinu, ale? Jasně, no. Vy taky? Pořejdu s vámi, no. Já chodím sám, vole, ale pojď se mnou. Pojď, kontroluj to, hezky, hezky, hezky. Super. Ještě úplně do selhání, pojď. Ještě. Furt, pojď. Ještě jeden. Pomalu. Podrž. Pomaličku, hezky. To je super nápad jít s sebou, vole. Bylo blíž selhání, jeský. Druhá série už sýpám. Ahoj! Víš, co to je? Trhačky. Čemu jsou? Abys měl lepší ucho. Jo, bez smysl. Okej. Okay. Spousta lidí, dřív se říkalo, že máš vydat jenom to, co jako udržíš v zápis. Že při zádech. U každého cviku, nebo u každý cviku, dejme tomu obecně, bylo, musíš dojít blízko nebo do selhání. Aha. Ale většinu lidí dřív než do selhání zádo, jde ucho. Jo, že, no to mám často chybu, že třeba dělám chyby a ještě můžu na záda, tak. Ale chci takže ty záda prostě neodcvičíš tak efektivně, jako bys mohl právě s tráčkem. OK, takže jdeme trhat. Jdeme dát tráčky a jdeme něco pozvedat. Já jsem jednoho s tráčkem mám mrtvolu. Jo, tak mrtvole. Ale ono kámo je to mega znát, že si dáš ty tráčky a prostě pak jako zvedáš a jakoby fakt cítíš jenom záda, no. To je dobrý. Tady jde o to, co jako je cílem toho tréninku, jo. Pokud to máš, cvičíš vyloženě silově a potřebuješ trénovat svý frajer, vole. Ty už seš dobrý frajer, vole. Akorát nejvíc tricky part je to zamotat, ty vole. Dobrý. Napa. Je to zvíře, no. Je to liška. Je to zvíře, vždycky zvíře, ty vole. Tak. Tráčky se vážou tak, aby ti šly dovnitř. Kurva, vole. Přesně. Že palec dávám sem. Tady to budeš mít dobře. Ne. Jenom sem lezeš, ale že spousta lidí to dělá takhle. Takhle jsem dobře. Kokos, já jsem to v životě neviděl. Také jsi dobře, ale spousta lidí to má takhle. Že jim to jde ven. Jo. Takže takhle. Tak. Jsem problémový. Chceš to zavázat? Počkej, já to zkusím. Držím to takhle, takže jo. Takhle. To dobré. Myslím, že to bude asi dost těžký. Takže klidně mu... Kolik tam mám kilo, vole, na tu jednu ruku? Dáme ty 10. Je to bade, ale... Kámo, do prdele, to tady budu vázat, vole, půl dne. Dobrý. Ale podpora kameramana, lišáka a můžu cvičit konečně. Čo, to nezvednu ani jednou, vole, celá příprava byla k hovunu. Hezky, pať. Hezky, pať. Easy. Paráda. Jsi silný. Ty vole. Ty vole, ještě můžeš pojít to svým nápadem. A pojď. Jo. Aspoň dvě ty série rozselhání. Takhle. Yes. Ještě. Furt, kámo. Furt můžeš. Teď nedáš polovičku. Dělej hned, nečekaj. Ještě. Teď nedáš polovičku. Ty vole už. Ne. Myslím, že můžeš ještě. Furt jsem cel plnej rozsah pohybu. Ale dobrý, super. Kámo, to fakt vypadá, jak kdyby... Čo, pocav? Jo, to slovy za kamerou ví, o co jde. Borec byl v Dubaji, na pláži, ne. Tam mu rýsovali čáry, vole, se mu to tam obtisklo. To vyžralo. Vyžralo se mu to tam. To tak není. Já mám tady také tetování těch čár. Jsem se popřel totiž otopení, kámo, a od té doby to takhle mám. Jsi říkal o klimatizaci. No, To se jde na povrch. Ale Česka taky nesouhlasí. Víc izolovaně do selhání a jedu třeba 12, 15, opáček. Tady to ucítíš. Paráda. Pať. Ne, hovoru. Pať, zase nešvihej s tím dole, jo? Pomalu. Pať, ještě dvě, já půjdu s tebou. Pať. Pomaličku. Pať. Podrž to. Pomalu nahoru. Aha. Ty vole. Ty do píči. Říkám, že 5 kg bych chtěl jako do dolu dostat. Mrdě, já jsem měl jsem pej včera. No, to je vole. Třeba ťukas vám říká, ty vole. To bude docela pohledu. No, takhle, vole. Tak já si ho projít někam. A ještě to chce, tak ideálně ještě tak 5 kilo dolů. Dám si pizzu, kámo, dám si zmrzlinu s čokoládou. Vnitř, fakt ty.
dobře a nahoru. Yes. Ono až tam bude těžší váha, tak tě to samo srovná tu dráhu pohybu, to vidíš. Ty vole, zvířecí trénink dneska. Mám nejdivnější tričko na světě, jsem si koupil na Bali, kámo. A nemě jsem si to koupil z toho důvodu, že to je tak absurdní. Tady je prostě borec, co hoří, ne? To je úplně šíleně morbidní vlastně věc. A vlastně jsem si říkal, jak je to divný, že si to vlastně musím vzít. Tak kámo, jsem zadal 20. A chcípal jsem a Fred má 36 kg na jednu ruku. Když jsi natural, tak buď máš formu žíle a jsi slabej, anebo jsi silnej, ale prostě. Ale vyšraný. Když jsi měl 93, 4. Ty jsi měl 94 kg. Když jsi měl 195 dřeb, 220 tak, 135 bench. OK. Bench byl nejslabší vždycky a 195 dřeb byl super. OK. Ještě jeden se to. Pomalu, pomalu. Dádej, dobrá, něco, pojď. Ještě jeden, pojď. Dobře, to je ono, pojď, nevzdávej to. Tam jsi to rozmyslel v polovině. Přišel? Jebu na to, jsem tě zatlačil a tak jo. To je kámo klasika, musíš tu hlavu vytrénovat tohle. Ty vole. Prostě to nevzdat, kámo. Dokud to trošku jde nahoru, tak tlačím. To je jak na hajzlu. Hodně lidí se mě ptalo, kde beru tyhle ty... Kámo, jste čuráci, vole. Každý se mě ptá. Kámo, nikdo se tě na to neptá. Všichni, co mi píšete. Kámo, to nesmíš, kámo, fakt se na to lidi ptá, vole. Koupil ses to na paletru, vole. Ty vole, no tak... Kámo, reálně cítí takhle. Já se cítím teďko takhle, no. Jako ten upálený mnich na tom... Sorry, já to mám zatáčení s Kubou, kámo, to je non-stop this. Tak jak tam říct jinak, než abych řekl, že se měli lidi ptají, když se mě pak ptají? Ne, to byl vtip. Tak lidi mi často píšou. Ne, to je v píči, to nemůžeš. Jakožto influencer, to jsou zakázané věci, čup. Často se mě ptáte, něco se chystá. Jo. Kámo, něco se chystá, to je typy. To když někde vidím, kámo, já chytám takový rage. Něco, ale píšou to lidi úplně. Tak jinak. Něco se chystá. Já to začnu jinak. Vyfotím se v TV, nová kámo, a jdou do snílně znovu. Tak hele, já to bych otočím. Pokavať byste schánili podobný tričko, jako mám já. Yes! Dobrý. Pokavať. Tak, to není tílko, ale je to tričko, který si koupíte extrémně oversized. Ustřihnete si spodek, aby to nebylo moc dlouhý, ustřihnete si rukávy a máte z toho tohle pseudo tílko. Zvládl jsem to, kluci, díky moc za spolupráci. Mám práce. Narovnej se. Víc vystrčit nikdo předu. Vytáhnout teď se mi dejme tomu pomyslně. A pojď. Je, teď to mám víc izolovaný. Teď jsi to táhl hodně trapezom. Pojď vejš, ty si můžeš ještě. Ať. Ještě, neboj se. Ještě. Tak, dobrý. Vejdi si střed. Yes, teďka. Paráda. Ono, vole. Cítíš to? Jo. Super. Tohle podle plánu nebylo, protože Lišák dneska cvičil záda a ramena, ale já mu trošku naruším trénink, protože jsem říkal, že já se připravuju na ten den s Kubou, kde jsem mu slíbil, že prostě dám 100 kilo. Takže dneska trénink. Já jsem hlavně benče nejel, kámo, třeba to fakt benče jsem nejel. Od 95. Od té doby, co ses narodil? No píče, kámo, to mě rozsekalo. To je třeba 3 měsíce, podle 4 jsem měl klasický bench. Tak jakoby na techniku tady můžeme být hodinu, takže dopadne nějak v rychlosti. Vezmeš činku, položíš se a zvedneš činku. A ty nohy vůbec nevyužíváš ty nohy, zapři se těma nohama. Jo, jakoby jako odtlačuj se jako špičkama se, chápeš to? Jo. To mě stačí, jestli chceš potřebovat. Jdeme zkusit 80 kg. Lokty, víc dovnitř. Okamžitě najednou mu vyjel ten hrudník do té správné pozice a tu váhu najednou vystřel úplně o 50% lehčejc. Děláš z nás zvířata dneska, no prostě. Lokty rovnitř. Yes. A jedeme. Easy. Super. Tohle do těch 100 musím dát. To je zvednu 80. A ještě furt právě, kámo. Vyprsení se. Vyprsení se, usazení těch ramen dolů, opření si těch lopatek a využití těch zad. To kilo jako dá každý, no a každý, ale to dá, nedám ani tohle. Trošičku si tady ušel na sebe bič, že když těch 100 kilo nedám, tak jsem měl špatného trenéra. Yes, hezky. Jdeme zkusit 90 kilo. To dáš? Aspoň, kolik vám minule 90? Pakrát jsem to měl, tehdy ale třikrát. Ale jakoby, jsi předtím neodjel ramena, hádám, ne? No ne, jsem byl fresh. Takže fresh jsem přišel do fitka a to byl první, co vykladl. Bude těžší, jo.
Ale lezeš tam jak profík, kámo. Že? Jo, lezeš tam jak profík. Jenom tresty a mouka ti chybí. Nádech nahoře. A pak. Vydechuješ nahoře. Zatnout za to. A vidíš. Nádech. Super. Sed na to. Protože tam je skvělá. Budem to chvělo, kámo. Ta věc, to dejchání. Pojď testosteron. Potřebuju. A jdeme na to. Já potřebuji tak 5 minut pauzu, ať nabiju úplně staminu. Jo, ale čo, kámo, ty si prostě u jakéhokoliv fakt silového cviku, tak ty nemůžeš vydechovat, protože to si strašně ubíráš na síle. Vždycky, ať je to dřep, ať je to mrtvej, tak ty se třeba u toho benče, ty se prostě nadechneš do bránice a celý obsah plic nadechuješ a vydechuješ v horní pozici. To jsem slyšel, že když se jako nadechneš, tak i zpevníš to tělo a ty no vlastně jakoby ten... Hele, třeba mě tohle to nejvíc naučili, když jsem měl tu silovou přípravu a cokoliv jsem měl nad 180 na sobě na dřepu, takže jsem prostě nadech se, udělal dva kroky a vydech, tak cítíš, jak se ti sportí ten kor a to seš v prdeli. Ty musíš prostě se naučit dejchat ještě jakoby takových malých výškách, jo? Okay. Ale prostě musíš být furt zpevněný a uděláš nádech, do bránice, tlačíš jakoby tu stěnu prostě ven, uděláš dřep. A vydechneš až nahoře, stejný benč. Tak mezi tím, co jsme předávali paměťovou kartu, protože jsme tady natočili už asi tak hodinu materiálu, tak Lišák dal 100 kilo asi 6x. Což je fakt jako tragický výkon, kámo. Kámo, jak tragický 100 kilo? Dobrý, ale tak... Sice mu u toho rupli záda. Ale si zvykneš pak na nějaký standardy silový svoje a... Tak kdybys prostě třeba, kámo, se naučil double kickflip, a pak by tě někdo chválil jeden, klasicky. Kámo, ty dáš kino a ty. Dávno. To je zrovna docela vtipný, no. Protože kámo kickflip, což je základní trik, no. Mi doteď nejde tak jako třeba heel flip. Na to kouknem. Ty krávo. Hele. Takže 100 kilo, přátelé. No, pořádně, zapři se těma nohama, jo. Hrudník nahoru prostě. Sladíš se opřelej těma horníma zádama. Yes, teď seš. Řekni se, já ti to vytáhnu. Nádech nahoře, jo? Nádech. A ty vole, yes! Je to tam, kámo. Počkej, první životní kilo? První. Kámo, to je strašně velký milník, kámo. Ty píčo. Jseš toho světkem, vole. Jseš toho světkem. Handshake pod stresem. To je fakt super, gratulace. Gratulace. Ty vole, najednou to jsme, kámo, jenom poladili úplně minimum techniky. Úplně jako 5%. Dech, trošičku tu pozici startovní a kdyby ses ještě naučil víc ty nohy, a to já taky nejsem tomu expert, takže... Ale ty vole, a kámo, ty bys dal víc. Ty jsi z toho posral, já jsem viděl, ty jsi šel ze spoda, šel jsi sem, jsem strán, a tady jsi byl úplně vyjukanej, jo. Ale ty bys dal dvě, si myslím, 102 bys dal. Kámo, já se mega těším na to natáčení s Kubou, já mu nebudu říkat, že jsem dal to kilo, že? Já mu to neřekl. Já tam přijdu a 120. Ale tak počkej, já se zkusím 110. Jo? Už jsme tady. 100 na bench je největší milník. Největší, jakože, když potáhneš pak 300, to už jako je obdivuhodný všechno, ale 100 na bench je prostě 100 na bench. Prostě dvouciferního na první, jo, první tříciferný číslo. To je 100, kámo. Ale kámo, jsem rád, že jsi mi hecoval k benchi. Kámo, mám radost, no. Já jsem ty vole fakt dlouho nebenchoval. Dietních 120 kilo. Mně se u toho cvičení, kámo, líbí bez takto čísla, kámo. Tak dej mi znamení. Nevadí. To už se bylo, ty na moc... Hecosto. Kámo, ale je tak křečů, ty jsi tam spod ty zády. Já si myslím, že je čas si dát 120 gramů bílkovin. Yes. Se tak já doufám, že vás tady cvičení s Lišákem bavilo, sledujte ho určitě, pokud se snažíte přibrat, zhubnout, nabrat svaly, cokoliv, tak mám mega dobrý content, edukační. I já, jakožto už cvičící člověk, jsem se u jeho obsahu hodně naučil, takže nabíhejte k Lišákovi. Já jsem ani vůbec nevěděl, že se dneska bude točit. Kámo, random ale videa jsou vždycky nejlepší. Zvládli jsme to. Díky za shoutout. A dobrý ty vole, hlavě kámo, kilo ty vole. Kilo. Jdem. Já jsem zvyklý, že se se mnou fotí lidi jenom ve skateparku, tvoje jednou jdu cvičit s Lišákem, ty vole, a... Tady to jsem objevil nedávno, italský předkrm, vitolotonát. Od té doby, co jsem to objevil, tak to cpu úplně všem, je to úplný banger. Telecí s tuňákovou omáčkou. Lišák strává poprvý, tak schválně, recenze. Je to dobrý. Spaluješ? Raketa bílkovin. Ale jako cípám tady. Ale pak je to dobrý. Příkladu. To mě nedali tolik příkladu.
baví teď. Tak 3, 2, 1. Yeah! Ježiši Kriste! Ale jakoby fakt necítím vůbec, kolik to jede. Myslím si, že jedeš třeba 20. Tyve, kdybych řídil takhle dobře jako v té hře, tyve, by to bylo špatný. Mimochodem to auto umí prdit i zvenku.